Ztracený pirát. Má život tuhý jako kočka. Můžeš odejít. Byl jsem přesvědčen, že šel ke dnu se svou lodí. Jen jedna věc mě není jasná. Jak to, že je v moři nesežrali žraloci? Ale jedno vím naprosto bezpečně. Živí z tohoto ostrova neodejdou. Ordoně si. Rozkaz. Rodo? Ano, pane. Vezmete si 20 mužů a půjdete je hledat. 2 zlaté dublony dám každému vojákovi za hlavu toho piráta. Nepřestanou, dokud nás nenajdou. A pak je s námi konec. Je jich mnohem víc a my máme málo munice. Co se děje, Lumo? Nějaký hluk. Rome, jestli to Luma slyšel, tak tam něco bude. Má jemnější sluch než tygr. Na tomhle ostrově mohou být i kanibalové. Celá tahle oblast je jimi zamořená. Nerad bych skončil upečenej na talíři. Zůstaňte si v klidu, jestli nechcete, abych vám provrtal hlavy kulkou. Kdo jsi? Na tohle bych se právě já chtěl zeptat vás. Tu pistoli raději zahoď, jeden z mých mužů totiž stojí za tebou.